Ahoj, vítám tě u nového videa. Tohle video je pro všechny, kdo cítí, že něco nehraje a chtějí si konečně složit pravdu bez výmluv. Používám mužský rod, když mluvím o narcistech. Ale to neznamená, že ženy nemůžou být stejně toxické. Pokud jsi muž a to, o čem mluvím, ti až nepříjemně sedí, vítej. Tohle video je i pro tebe. A pokud cítíš, že už to sama nezvládáš, nabízím individuální coaching v Praze nebo online. V tomhle videu ti odhalím, proč tě narcista nikdy nepostaví na první místo, proč tě udržuje v pasti jen dávkovanou naději, proč tě stále hledá, i když tě už jednou odkopl, jak se jeho taktiky stále dokola opakují. Co nejvíc ničí sekundární zdroj narcisty, jak souvisí role sekundárního zdroje s tvým dětstvím a hlavně, co můžeš udělat, aby z toho pekla vystoupila a už se do něj nikdy nevrátila. Proč tě stále hledá, i když tě už jednou odkopl? Protože jsi pro něj stále otevřený bar. Ví, že může přijít, objednat si, odejít a ty neřekneš nic. Dokud jsi dostupná, nemá důvod tě nechat být. Nehledá tě proto, že by litoval. Hledá tě proto, že ostatní ho už prokoukli. Narcista ví, že když zabouchá na tvoje dveře, se špetkou starého kouzla otevřeš. A jestli otevřeš znovu, nečekej květiny, přinese další kopanec do duše. Jsi jen záloha, kapesník, který použije, když potřebuje utřít ego. Oficiálně tě nikdy neukáže, stydí se za tebe. Možná tě ani nechce, jen tě nechce ztratit, protože by to narušilo jeho systém. Zatímco ty si kladeš otázky, proč tě nemiluje naplno, on už tě dávno zařadil. Být po ruce, ale mlčet. Užívat si tě potichu, ale nikdy tě nevystavit. Jsi pro něj jako zakázané jídlo v noci, po kterém má výčitky, ale stejně ho sní, když nikdo není doma. A co máš dělat? Uvědom si, že jsi byla jen zástavka. Přiznej si to. Ne proto, abys trpěla, ale proto, abys konečně vystoupila z téhle šílené hry. To, co jsi zažila, nebyla láska, byla to hra. Přestaň doufat, že jednou pochopí, co v tobě měl. Nepochopí. Není toho schopný a i kdyby to někdy připustil, udělá to jen proto, aby tě znovu dostal. Zachráň sebe, uteč, zablokuj ho a hlavně už nikdy se neptej, proč mě nechtěl, začni se ptát, proč já jsem chtěla jeho. Pokud jsi sekundárním zdrojem narcisty, není to náhoda, je to opakovaný příběh. Příběh, který si z nevědomky nesla už od dětství. Narcista ti nikdy nedá víc, ale vždycky tě bude krmit možná. A to je jeho nejsilnější zbraň. Dávkovaná naděje. Kdyby byly jiné okolnosti, teď není správný čas, ty si ta práva, ale on si fakt myslí, že na to nikdy nepřijdeš, že tě má v hrsti, že budeš čekat navždy. A dokud se nerozhodneš zavřít mu dveře, má pravdu. Co nejvíc ničí sekundární zdroj? Nejasnost jako zbraň moci. V normálním vztahu je jasné, kdo pro koho jsme. Partner, kamarád, milenec. U narcisty ne. Nejasnost není náhoda, je to jeho taktika. Řekne ti, že jsi důležitá a pak tě ignoruje. Přísahá, že jsi jediná a přitom flirtuje jinde. Vytvoří iluzi vztahu, ale když máš stát po jeho boku, nechá tě stranou. Jednou si milenka, pak důvěrnice, jindy kamarádka, nikdy partnerka, jen figurka na jeho šachovnici. Narcista ti nikdy neodpoví na otázku, co jsme my dva. Ne proto, že by to nevěděl, ale proto, že potřebuje, abys nevěděla ty.
Mlha je jeho kontrola. Když nemáš jistotu, investuješ energii do hledání odpovědi. A tím se k němu poutáš víc a víc. Dostáváš jen drobky, občasný kompliment, útržek pozornosti. Chvíli, kdy to vypadá vážně. Stačí to na naději, nikdy na vztah. A výsledek? Život vedle něj je jako dusivá místnost. Tápeš, čteš mezi řádky, pochybuješ o sobě a přesně to on chce. Zmatená se snažíš víc a čím víc se snažíš ty, tím méně musí on. U narcisty nikdy nejde o jasnost, jde jen o moc, o tvoji nejistotu, o tvoje otázky bez odpovědi. Protože kdyby ti dal odpověď, dal by ti klid. A klid je to jediné, co ti nikdy nedá. Touha po výjimečnosti, touha být ta jediná. A narcista, ten ti občas hodí drobek. Ty jsi ta pravá, jen teď není správný čas, říká narcista. Nebo nikdo mě nikdy nechápal jako ty. Na chvíli tě posadí na trůn a ty uvěříš, protože ta chvíle je opojná, jenže realita nikdy tě tam nenechá. Nikdy tě nepostaví na první místo, nikdy tě nepřizná oficiálně, nikdy tě nevybere jako tu jedinou. Pravda je krutá, nejsi partnerka, nejsi láska, jsi jen zrcadlo. Zásobárna emoci. On se nabíjí, ty se vybíjíš. A tvoje touha být výjimečná, to je jeho háček. Ví, že budeš čekat, že se spokojíš z drobky. Že budeš doufat v hostinu, ale hostina nikdy nepřijde. Jen další falešný slib. Narcista tě nikdy nepovýší na jedinou, protože potřebuje víc zdrojů a ty jsi pro ně jen jedna z mnoha, jen položka v jeho harému obdivu. Chronická naděje. Život s narcistou není vztah, je to čekárna. Žiješ z drobku, z jedné zprávy po týdnech ticha, z pohledu, který ti připomene začátky. Z věty možná jednou, nebo až se to vyřeší. A tvůj mozek bere to jako důkaz, jako světýlko v temnotě. A tak čekáš dny, týdny, měsíce na jeden večer, na jeden úsměv, na jednu malou dávku toho, co ti kdysi slíbil. Jenže mezi tím je poušť, mlčení, bolest, samota. A ty se přesto držíš, protože věříš, že když vydržíš, když dáš dost trpělivosti, když sneseš dost bolesti, jednoho dne si tě vybere, jednoho dne pochopí, že jsi ta pravá, jenže pravda je krutá, nikdy tě nezvolí. Ne proto, že bys nebyla dost, ale proto, že nikoho nezvolí. Potřebuje tě jen udržet v jeho show. Na háčku drobku. Užitečnou, ale nikdy milovanou. Narcista ti nikdy nedá jasnou odpověď. Jeho moc je v možná. A ty mezi tím ztrácíš roky života. Čekáním na lásku, která nikdy nepřijde. A to je ta krutá pravda. Sekundární zdroj nečeká na lásku. Sekundární zdroj čeká na iluzi. Stud. Jedna z nejtěžších emocí ve vztahu s narcistou? Stud. Ne stud před ostatními, stud před sebou samou. Víš, že to není správné. Víš, že tě to ničí. Víš, že pokaždé, když zvedneš telefon, když otevřeš dveře, když přistoupíš na jeho hru, ubližuješ sama sobě. A stejně nedokážeš skončit, protože pouta jsou z naděje, ze strachu, ze závislosti a přesto pevnější než přetězy. Tak se začneš uzavírat, přestaneš mluvit s přáteli, protože by se ptali, proč s ním stále jsi. Začneš lhát sama sobě, že to jednou bude lepší, že se změní, že tentokrát to myslel vážně. A kousek po kousku mizíš ze svého vlastního života, až přestaneš poznávat samu sebe. Největší past není on, narcista,
Největší pást je tvoje víra, že když vydržíš, když dáš víc, když se budeš víc snažit, jednou se dočkáš. Jenže místo o vysvobození roste jen tvůj stud. A ten tě pomalu ničí. Nemáš se za co stydět, protože to, co prožíváš, není slabost. Je to starý program z dětství. Program, který tě naučil čekat, doufat, mlčet a právě teď je čas ho přepsat. Ztráta identity. Ve vztahu s narcistou se stane něco, co zjistíš až pozdě. Přestáváš poznávat samu sebe. Na začátku byla si silná, říkala si, nikdy nezůstanu ve vztahu, kde mě někdo ponižuje, ignoruje nebo podvádí. A teď přesně v takovém vztahu jsi. Už nejsi ta, která by utekla při prvním varovném signálu. Už nejsi ta, která si vážila svých hranic. Už nejsi ta, která věděla, co si zaslouží. Místo toho čekáš, přizpůsobuješ se, sníš o tom, že jednou se všechno změní. A to je ta největší bolest, když se podíváš do zrcadla a ptáš se, jak jsem se vůbec dostala až sem? Jak jsem dovolila, aby mě někdo zlomil tak, že už ani nevím, kdo vlastně jsem? Protože s ním se tvoje identita pomalu rozpouští. To, kým jsi byla, tvoje sebevědomí, tvoje sny, tvoje jedinečnost mizí. Zůstává jen role, kterou ti napsal on. Být po ruce, mlčet, dávat, čekat. To není láska. To je pomalé mazání tvého já. A čím déle zůstáváš, tím víc zapomínáš na to, kým jsi byla dřív. To nejkrutější na vztahu s narcistou je, že víš, že to není láska. Víš, že s ním přijde jen bolest, manipulace, prázdnota. Víš, že tě to pomalu zabíjí, duši i tělo. A přesto se ho nedokážeš pustit. Proč? Protože se z něj stal tvůj dealer. Dealer naděje, dealer obdivu, dealer iluzi. On drží tvoje sebevědomí v rukou a dávkuje ti ho po kapkách. Jednou větou tě vynese do nebe, nikdo mě nikdy nechápal jako ty, a pak tě zhodí zpátky na dno. Mlčením, ignorací, krutou poznámkou. Tvoje mysl si pamatuje ty vzácné chvíle, ty chvíle, kdy se cítila výjimečná a tak čekáš na další dávku, i když mezi nimi leží celé týdny prázdna. To není láska, to je závislost. Tvůj nervový systém je zhypnotizovaný střídáním bolestí a odměn. Proto se nedokážeš pustit, protože pokaždé, když se chystáš odejít, on ti hodí kousek naděje a ty spolkneš háček znovu a znovu. Ale skutečná láska tě nikdy neničí. Skutečná láska není droga. Skutečná láska je bezpečí. A to, co máš s ním, není láska. Je to závislost na jedu, který tě pomalu zabíjí zevnitř. To nejtěžší pro sekundární zdroj není to, že tě nemiluje. Nejtěžší je iluze, že možná jednou tě milovat bude. A mezi tím si přestaneš vážit sama sebe. Jak souvisí role sekundárního zdroje s tvým dětstvím? Protože už kdysi si byla tou, co čeká, tou, co dává, tou, co doufá, tou, co není na prvním místě, ale nevzdává to, tou, co miluje i tehdy, když to bolí. Opakuješ dynamiku, kterou si znala jako malá. Milovala si někoho, kdo tě emocionálně přehlížel. Možná rodiče, kteří byli duchem nepřítomní. Byli emočně chladní. Chválili tě jen, když si podala výkon. Srovnávali tě s ostatními. Dávali lásku na příděl. A ty ses naučila. Musím se snažit, abych byla vidět.
Když budu hodná, loajální a nebudu dělat problémy, možná si mě všimne. Stačí mi málo, jen ať nezmizí úplně. Tahle dětská logika tě v dospělosti dovedla přímo do náruče narcisty, který tenhle vzorec jen znásobil a zneužil. Měla si roli hodné holky, která všechno chápe a neobtěžuje. Učila se být klidná, rozumná, tichá, přizpůsobivá, protože jinak by někdo vybuchl, nebo tě odmítl, nebo tě trestal mlčením. A teď jako dospělá, když ti někdo zmizí, zmlkne, potrestá tě tichým zacházením, neodejdeš. Začneš hledat chybu v sobě a to je přesně to, co dělá sekundární zdroj. Nikdy tě neučili, že jsi hodná být číslo 1. Možná ti nikdo nikdy neřekl, tvoje pocity jsou důležité. Nemusíš si zasloužit, aby tě někdo miloval. A tak, když tě narcista ignoruje, odkládá a zase přitahuje, tvůj mozek to nevidí jako varování, ale jako tohle znám, tady jsem doma. Tohle je láska, jenže není. Je to zbytková bolest z dětství, která znovu sedí na lavici a ty doufáš, že tentokrát dostaneš jiný výsledek. Zamilovala ses do toho, kdo se podobá tvému vnitřnímu zranění. Narcista často připomíná chladného tátu, proměnlivou mámu, náládového bratra nebo nepředvídatelnou autoritu. Tvůj nervový systém ho pozná a místo varování ti zašeptá. Tohle je důvěrně známe. Možná se to tentokrát zahojí, ale nezahojí, protože to není láska, je to jen opakování traumatu. Jak to celé souvisí? Pokud jsi byla v dětství odkládaná, nevyslyšená, vždycky ta druhá, naučila ses, že láska rovná se čekat, doufat, trpět, přizpůsobovat se a tím se stáváš ideálním sekundárním zdrojem. Neutekla si po prvním odmítnutí, byla si trénovaná vydržet. Znala si pocit, nejsem dost dobrá, ale možná jednou budu. Co s tím? Musíš se podívat zpátky. Ne proto, abys obviňovala, ale proto, abys pochopila, proč si tak dlouho zůstávala v roli, která tě zraňovala. A hlavně, že už nebudeš tou, co čeká. Že už nebudeš sekundární nikomu ani sama sobě. Sekundární zdroj není jen zlomená duše, je to i rozbité tělo. Nespíš, nejíš normálně, bolí tě záda, hlava, celé tělo. Žiješ ve stresu, který se ukládá do každé buňky. Být sekundární zdroj je jako být hvězda, která svítí, ale jen tehdy, když se narcista rozhodne podívat nahoru. Narcista nikdy nemiluje, on jen spotřebovává. Každé jeho slovo je háček, každé gesto návnada. Nedržel si tě proto, že jsi výjimečná. Držel si tě proto, že jsi dostupná, protože dáváš hodně a zpátky skoro nic nežádáš. Protože se vracíš, i když tě už jednou odložil. Protože doufáš v lásku, která nikdy nepřijde. Nejsi jeho jediná, nejsi ta pravá a nejsi ani ta druhá. Jsi jen záložní plán, otevřený bar, kapesník na jeho ego. A pokud čekáš, že si tě jednou vybere, ne, nikdy. Protože to místo nebylo určeno pro tebe. Jediná cesta ven je nečekat, neomlouvat, neposílat poslední zprávu. On tě nikdy neuvidí jako člověka, jen jako zásobník. Ale ty nejsi nádrž na lásku, ze které někdo čerpá podle potřeby. Ty jsi člověk a zasloužíš si vztah, kde nebudeš možná někdy, ale teď a naplno. Čekat na narcistu je jako stát na nástupišti a doufat, že přijede vlak, který už nikdy nevyjede.
On se nezmění nikdy, ale ty můžeš tím, že odejdeš. Nejsi jeho láska, jsi jen jeho záloha. A záloha nikdy nebude vítězem. Narcista tě nebude milovat, protože on nemiluje, on jen spotřebovává. Nedrží si tě proto, že bys byla výjimečná. Drží si tě proto, že jsi po ruce, protože jsi dostupná, protože mu dovoluješ brát a brát bez omezení. Ale ty nejsi jeho kapesník na ego. Ty nejsi bar, z něhož si nalévá, kdykoliv dostaneš žízeň. Ty jsi člověk, celý, jedinečný, cenný a zasloužíš si vztah, ve kterém nebudeš možná jednou, ale teď a naplno. Pokud jsi čekala na znamení, že je čas odejít, tady ho máš. To znamení je právě teď. Jestli ti tohle video otevřelo oči, nebo se ti aspoň trochu ulevilo, napiš mi dole pod videem a sdílej svůj názor. Tvoje zkušenost není jen příběh, je to důkaz. A možná ani netušíš, kolika ženám a mužům tím pomůžeš, protože si prošli tím samým peklem. Sleduj mě taky na YouTube a přidej se i na Hero Hero. Na Hero Hero mluvím naplno o věcech, které bolí, ale je potřeba je slyšet.